Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak přidat, případně změnit profilový obrázek v herní knihovně Steam. Jestli nevíš, jak si vlastní Steam vytvořit, koukni se do popisku videa, dám ti tam odkaz na videa, kde Steam společně vytváříme. Pokud už vlastní účet máš, přihlaš se na něj a v pravém horním rohu klikni na jméno svého účtu, zobrazí se ti podmenu a zde vyber položku Můj profil. Jsme přesměrováni do detailu našeho profilu a zde zvolíme možnost upravit profil. Jsme přesměrováni do úpravy našeho profilu a v levém bočním menu vybereme položku Avatar. Zde už se dostáváme k samotné změně našeho profilového obrázku neboli avatarů ve Steamu. Můžeme si tady vybrat nějaký předefinovaný, co nám tady Steam nabízí, anebo si můžeme nahrát pomocí tlačítka Nahraj svůj vlastní avatar, vlastní profilový obrázek. Takže pokud tuto možnost chcete, klikněte na tlačítko Nahrajte svůj avatar a v průzkumníku Windows najdete složku, v které máte avatar uložený a následně ho vyberete a kliknete na tlačítko Otevřít. Váš avatar se následně zobrazí ve Steamu, kde ho ještě můžete upravit, můžete ho lehce zmenšit, případně vybrat část, kterou chcete v daném avataru mít, takže já si to lehce upravím a potom kliknu na tlačítko Uložit. Po chvilce čekání se avatar změnil a můžete vidět, že už tady máme náš otazníček, který jsme společně vybrali. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.